Již desítky minut před zahájením výstavy Jaroslava Fridricha se prostory muzea na Petrohradě v Zubří zaplnily prvními návštěvníky. Na malíře s niťerným vztahem k Valašsku přijeli zavzpomínat valaští umělci zvučných jmen Luděk Majer, Jana Ulrichová a další. Název výstavy Valašsko moje zdrávo buď plně odráží umělců vztah ke zdejšímu kraji. Byl zamilovaný do té krajiny a nemiloval jenom ji, hledal také postavy lidí, kteří v ní žili. A jeho portréty také dokládají neobyčejný zájem o charakter nejenom těch lidí, ale charakter také té krajiny. K vidění je 26 originálních obrazů, které zapůjčila umělcová manželka paní Věra Fridrichová. Její osobní účast na vernisáži byla poctou organizátorům výstavy. Všechny obrazy jsou v mém vlastnictví, takže jenom asi dva obrazy jsou tu vypůjčené. Který obrázek máte nejraději tady z těch vystavených? Těžko se mě na to odpovídá, protože ke každému obrázku mám já osobní svůj vztah. Takže všechny. Jaroslav Fridrich prožil téměř celý svůj život na Valašsku. Těžištěm umělcova díla byla portrétní a krajinářská tvorba. Jeho dílo zůstalo nedokončeno. Malíř zemřel nečekaně 13. srpna 1982 ve věku nedožitých 54 let. Výstavu v Zubrském muzeu můžete navštívit až do 4. listopadu. Otevřeno je denně mimo pondělí vždy od 14 do 17 hodin.